Mám tu velkou radost, že vás můžu zde přivítat na vzpomínce na film Prstýnek. Určitě jste poznali tu úvodní melodii. A my bychom rádi tuhle vzpomínku na vzácný film, který se točil ve Veltrusích, ohrámovali dvěma scénami, vystřiženými právě pamětníků rozchází. Každopádně ten film měl premiéru na jaře roku 1945 a byl to vůbec poslední protektorátní film, který přišel do kin. Naše vzpomínka se tak může týkat nejenom samotného filmu, ale klidně i té pohnuté doby konce války, kterou si teď připomínáme v těch květnových akcích z té krušné, poměrně takové truchlivé válečné doby. Vzpomeňme, že i tady na zámku byla německá osádka a přestože park byl otevřený i v tu dobu, svobodně se v něm cítit nedalo. I v tu dobu tady vlála německá říšská vlajka a občas pochodovali vojáci, občas se potkávali skupinky Hitlerjugend. Rozhodně to filmování byla takové obveselení, zvláště pro děti. Paní Výšková, tehdy Matlasová, již rodiče vlastnili hostinec u České koruny, vzpomíná, jak štáb chodil k mamince na obědy a chválili její výtečnou kuchyň. To nás zaujalo. A Otomar Korbelář v té době bydlel právě u maminky v domě vedle dnešní veteriny. Děti od těch scén nikdo nevyháněl, ani pokud zrovna nehráli. To byla taková příjemná, to byl takový příjemný bonus dnešním jazykem řečeno. Třeba pod velkým templem, při scéně, jak se doktor domlouvá se starým knížetem, jak na potomka, tam bylo hodně, hodně diváků. Nebo scéna, v níž kněžně sklouzne prsten z ruky k Sochorovi, ta se zase točila asi v půli Kaštanové aleje v dnešní Mladé Lipovce. Vedle obory na hlavní cestě se pak natáčela scéna Sochorova vytlačení a přelezání do obory. Herci a štáb se chovali k těm dětem vlídně, jak už jsem říkala, pohybovali se přirozeně mezi nimi. A tak se stalo, že někteří si vlastně tu výjimečnost situace ani neuvědomovali. Děti si vlastně neuvědomili některé, aspoň, že se objeví na filmovém plátně a došlo jim to teprve v tom okamžiku, kdy ten film viděli. Ale ještě k tomu musím dodat, že někteří ho hned neviděli, protože ten film byl v době premiéry mládeži nepřístupný. Mlč, já vám ukážu, kde tady pánema, jestli mě budete poslouchat, nebo ne. Pro boha tě prosím, mlč. Já dobře vím, co dělám. A už ty dali kráva. Vidíš, kde jsme se ti dostali na kobylku? Počkáme po dobrém. Panenko, Maria! Mě se bylo! Tato, oni tě zatřel! Jsi bez vás počne! Nebrečte, ženský! Mějte přece rozum! Tak, budem! Jo a nezapomeňte dát těm krávám! Říká, že se jmenuje Sochorová. Sochorová, ať vejde! Která je na Sochora? Ano, jasnosti. Náš tatínek je hodnej. On jenom když má v ruce pásek, tak se neudrží. On za to nemůže. To je s tím tatínkem. Chcete vstít od tebe nedělo diplomatické, že jsi člověka, kterému si projevoval své sympatie před služebnictvem, dal hned druhý den zavřít. Co si o tobě pomyslí? Buď, že se stýká se špatnými lidmi, anebo že máš špatný charakter. Když už si to všechno ta holka vybrtala, tak mi řekni, co jsem měl dělat. Ten člověk nám nevstál. Neuškodilo. Ale nemyslíte, že byl tento způsob pokárání poněkud přehnaný? Já myslím, že ne, jasnosti. Já už mám míru v ruce. Jak říkal můj táta,
škoda rány, která padne vedle. Dobře, dobře, už o tom tedy nemluvme. Jsou mnohem důležitější věci, o kterých bych se s vámi ráda pohovořila. Sedněte si. Nikdy bych se byla nenadála, že můj syn a vaše dcera se v životě potkají. Jo, jasnosti, stanou se někdy na světě věci, že by ani člověk sám neřekl. Ano, ano, dětmi jsou velké starosti. Slyšela jsem, že vy jich máte šest.